Tak, teď máme dostříleno, doplněný terče, což je moje oblíbená činnost po každém tréninku, abych potom mohl zase další trénink začít. Samozřejmě člověk si umaže ruce, takže se tady takhle krásně umyju mobilně a rychle. Tak a úplně na závěr, protože střílíme za každého počasí, ruce dostávají zabrat, ať je zima, sluníčko, prach, všechno, tak si takhle namažu aspoň ruce, abych byl láčnej.